my jsme k tomu dnešku, my jsme první poločas se nám dařilo plnit věci, jak jsme se na Karvinu připravili a dali jsme dva góly ze standardky, kdy nám pomohli stopeři dneska i celkově ze standardky, dlouho jsme se neprosadili a myslím si, že nám vycházelo postavení, rozestavení a celkově ta první půle byla od nás docela dobrá, byla vidět na klukách jako velká chuť a touha to zvládnout a myslím si, že ta první půle byla od nás jako by dobrá. Druhou půli nás zaskočila Karvina rozestavením, jak změnili na tři útočníky a vlastně tam proběhlo trojí střídání, jestli se nepletu, v poločase a tím nás trošku vyvedli z té hry. My jsme vlastně nechtěli na tom nic změnit, ale přišla tam možná trochu jako obava o to, že vysunuli nahoru Bartošáka potom a trošku jsme s toho ustoupili. Myslím si, že šlo pokračovat i v tom, navázat na ten první poločas úplně stejně. Nicméně od nich krok dobrý, že to chtěli zkusit potom tady zvrátit za stavu 2-0 poločas, to je asi logický, ale asi my se s tím musíme líp srovnat, nerozhodit tu naši hru a to si myslím, že byla trochu ten limit dneska ještě potom a dohráli jsme to potom si myslím v klidu, kdy v 65. minutě ten tlak jejich opad tu druhou půli a myslím si, že potom jsme to dohráli docela pod kontrolou, i když samozřejmě nějaká nervozita, kdyby snížili na 1-2, tak tam mohla být a my jsme si ji prožili dost, takže určitě tam u kluku byla, ale zvládli jsme to, měli jsme tam pak ještě šanci Břevno, teďko nevím, Malina tam mohl dát z jednoho doteku gol, Kraťas možná než by měl Břevno druhou půli, takže i tam jsme mohli přidat ještě a vlastně uklidnit se úplně a skončilo to 2-0, pro nás důležité vítězství a udělali jsme nějaký první krok, nebo schodili jsme nějaký první baťok dolů, aby jsme vyskočili z těch sestupových, to se nám asi dneska podle výsledku, co jsem koukal, podařilo a teď musíme makat dál, aby jsme se tam udrželi. Já díky za hodnocení vaše otázky. Si můžu pamatit, protože Český rozhlas bylo těžký kluky, hlavně co se týče psychiky připravit na ten zápas, protože moc času jste na to neměli. No tak my jsme s nima celou dobu s klukama, takže se známe, to je jasný. Spíš bylo potřeba asi jim, ale to jsme si říkali prostě s trenérem, jo, když tady byl normálně trenér Rada, to prostě my jsme to museli zlomit, takže to přišlo teďka. To není jako, že my jsme něco teďka osvobodili během jednoho týdne, ale podařilo se nám to, za to jsme rádi a za to určitě rád trenér doma teďka, který nám fandí dál a přeje si prostě taky, aby jsme to zvládli. Takže ta motivace musí začít u kluků. Myslím si, že byla vidět, ta touha to zvládnout a vlastně spadli jsme dost nízko, co jsme nečekali a nezbylo nám nic, než si s toho sami poradit, takže myslím si, že se nám tenhle ten první krok podařil úspěšně a musíme ještě na to navázat, ještě nás čeká další práce. Teď je asi důležitý hlavně zůstat doma na zemi, protože tam byla i spousta šancí, které jste nedali, které by mohli brzdat. Určitě jedeme ven, úplně něco jiného, Teplice teďka mají dobrou formu celkově na jaře, takže my se na ně musíme připravit zase tak, jak nejlíp budeme umět a myslím si, že když uvidíme zaujetí a nějakou tuto vůli jako první poločas, tak pak teprve můžeme být úspěšní. Děkuji. Tak. Jak se zeptal Jablonec nebyl v lehké situaci, tak cítíte úlevu, že jsme to zvládli? Já teda určitě osobně a myslím si, že i kluci a velkou. Ten týden byl na hřišti je dobrý, ale se s tím pak někdy jsem se pro osobně, když nebyl trénink, protože je to první jako start nebo první můj zápas takhle v této roli, ještě samozřejmě ta role asistenta trenéra je trošku jiná, takže pro mě to bylo těžší, nebo těžký, asi stejně jako pro kluky bych řekl a zvládli jsme to úspěšně teďka, tak uvidíme, jak to dopadne dál. Jestli můžu navázat, jak se to projevovalo, že jste se s tím pral, mohl jste třeba spát na dnešek? Jo, to jsem spal, ale večer, když jsem neměl co dělat, tak, nebo na večer odpoledne, tak jsem si přemýšlel, tak, že spíš nedalšilo radši něco dělat.
protože jsem měl v hlavě spoustu věcí, co jsme si během týdne s klukama řekli a vlastně už ti pak asi nenapadalo, nebo už by se to mlelo dokola a tak se od toho jsem se chtěl trošku pak odprostit si sám. Ještě bych se zeptal na tu standardku, po který dal gol Jarda Zelený, tam byly velký dohady, hodně se tam kluci radili, Tomáš Ipšman se s náma byl radit, tak byl to srdcečený signál? Tomáš se nebyl radit, to bylo něco jiného, to nebylo k ty standardce. A nacvičenou máme standardku, a nevyšla nám úplně podle plánu, protože se tam do toho zapojili, jestli se nepletu, to Bartoša, který to tam vracel zpátky a vlastně k tomu Zelí přišel potom trošku naslepo od něho. Nacvičenou ji máme, nevyšla nám úplně, jak jsme chtěli, ale vyšla gólově, takže pro nás dobře. Ještě trenér Rada gratuloval. Ještě ne, ale myslím si, že bude volat určitě. Děkuji. Taky. Jo, spíš ještě tak, abych se zeptal, byl jste v kontaktu s trenérem ještě před zápasem nebo během toho týdne? Já jsem mu volal během týdne, co dělá, tak nakupoval. Teď si dělám srandu, odlehču. Samozřejmě říkal, že na nás myslí, drží palce, že to musíme zvládnout. A my jsme v tom spolu od začátku sezony a teď jsme tady zůstali my s Tomášem a on na nás určitě myslí a fandí nám dál, takže... Takže tak bych to nechal. Jak moc jste prožívali ty neproměněné šance, protože vytvořili jste si jistě hrozně moc. No tak když to dopadne pak 2-0, tak vás tolik nemrzí. Horší je, kdyby se dostali do hry na 2-1, nebo to bylo 0-0, nedáte tohle, což nás provázelo na jaře dost, že jsme si to neulehčili ten zápas nějakým gólem, který by nás vrátil nahoru. Takže mrzí to z toho pohledu, že to mohlo být víc, že se mohli víc kluků zapojit do těch, nebo získáte zase jiný sebevědomí pro všechny. A samozřejmě, když to dopadne vítězně, tak to tolik nebolí, ale dávat takovýhle příležitosti bychom měli a do dalších zápasů, protože nevíte nikdy, co vás kdy potká. Můžu ještě se zeptat, Vojta Kubiska tam udělal docela dost práce dopředu, byl to takový ten zlomový, to, co jste chtěli jako od něj? Je to ta změna asi největší, kterou jsme tam udělali, že sadili jsme trošku na bojovníka a na Jablonecký odchovance a je tam víc věcí, Vojta vždycky, když už tady, já jsem tady pátý rok, když jsme ho dali na podrod nebo na někam bejš, tak nám tam pomohl a vsadili jsme na to dneska a myslím si, že se to v dobrým vyplatilo, vrátilo a nechci chválit úplně jednotlivce teďka, ale myslím si, že to Vojta zvládl hodně dobře a jeden z rozhodujících okamžiku to byl, si myslím. Můžeš ještě zeptat, to poločasový střídání, tam byl Krp nějaký zraněný? Jo, něco tam táhlo a uvidíme, jak to dopadne, půjde na vyšetření. Jo, bylo. Okay.